Obvykle se slavnostně předává hotová a dokončená stavba, ale tady v Praze Libuši je tím slavnostním okamžikem zahájení rekonstrukce Libušské ulice, protože ta na svou opravu čeká už desítky let. Na rekonstrukci čekáme více než 20 let. Občané městské části se před 10 lety dočkali rekonstrukce Libušské v Libuši, ale bohužel nepokračovalo se dál do Písnice, byly tady různé problémy, majetkové a podobně. Nicméně v roce 2014 se podařilo získat stavební povolení a tehdy jsme navštívili pana náměstka Dolínka, který si tuto významnou investici vzal pod svá křídla. Musíme si uvědomit, že Libuš a Písnice není pouze rezidenční čtvrť, ale opravdu zde je řada podnikatelů, živnostníků. V této části Prahy je řada lidí z městské části Praha 4 a Praha 12 a z této městské části Libuš a Písnice odjíždí do Posázaví. Na druhou stranu zde právě z této oblasti rekreační jezdí řada lidí ve všední dny do Prahy do práce a nejsou to pouze lidé, co by se jezdili do velkých kanceláří, ale to řada i učitelů, hasičů, policistů a dalších. A myslím si, že tato komunikace je právě důležitá pro to propojení Prahy a středních Čech. Celková rekonstrukce přibližně 2-kilometrového úseku Libušské ulice je naplánována do dvou etap. Ta první by měla trvat až do poloviny června letošního roku. Pro nás je to velká, myslím jako TSK, velká investice a jsem přesvědčen, že péče, kterou tomu věnuje a bude věnovat TSK, bude maximální a myslím si, že i dopravní režim, který byl navržen, to znamená občané Libuše budou moct dojet do svých domovů, jim bude vyhovovat. Pokud všechna jednání dopadnou dobře, tak od 23. dubna letošního roku bude právě tento nájezd na městský okruh otevřen, ovšem pouze v režimu objízdné trasy a na dobu rekonstrukce. To znamená, že by byl umožněn nájezd na okruh pouze směrem na Brno, to znamená do centra Prahy, a výjezd z okruhu zase pouze směrem od Brna, to znamená zase jenom jako objízdná trasa by to sloužilo. Nebyl by směr na Plzeň, by byl uzavřen. Do Písnice vede i několik polních cest, které by řidiči znalí místních podmínek mohli používat jako zkratky. Ovšem i ty budou uzavřeny právě takovými betonovými záterasy. Jsou navrženy tak, aby zamezili jakoukoliv tranzitní dopravě, takže bude umožněn pouze průchod chodcům, cyklistům, kočárkům, koním. Po celkové rekonstrukci za přibližně 120 milionů korun bude mít páteřní libušská komunikace 7 přisvětlených přechodů pro chodce, 4 nové silniční retardéry, nové chodníky, nový a hlavně bezpečný kruhový objezd pro napojení na kunratickou spojku, nové povrchy vozovek a také novou kanalizaci. Milan Řepka, Televize Praha.